Dobře, tak a udělej si ještě nějakou ještě třetí. Já to nevadí, kytky se do sebe vašiku přes sebe rostou. Když se podíváš na zahradu naší, tak tam máš taky kytičky, ty rostou přes sebe. Mm. Tak vyber si poslední. Tenký, že jo, když se dělat stonky. Asi se na malou. Ne, to bych si udělala spíš pravítkem, by si udělala rovnou čáru. Máš pravítko? Mám. Tak si vezmi pravítko a pravítkem si zkus udělat rovnou čáru. Výborně. Ne u sebe na svém místě, k sobě na svém místě si sedni, k sobě na svém místě. A tam je to mokrý. Tak si to utři, broučku. Tak, další list. Jo, to je ten malinký, aby si tam vyšel, viď?